posouváme se do bodu 35, informace o činnosti výboru. Tam se, jestli některý z předsedů chce něco říci. Tak, paní Šlechová má slovo, prosím. Já to taky zkrátím. My jsme se sešli třikrát jako výbor od minulého zastupitelstva. V červnu jsme projednávali bytový park Horní Rozkryt, to bylo přerušeno, potom řadový pěti dům Háje, podnět na úpravu územního plánu v lokalitě Exnárova, přestavba a nástavba objektu Vojtíškova. Potom jsme se sešli v červenci, projednávali jsme bytový dům Chodov, obytný souborný stavu 3, to bylo přerušeno, nástavbu kotelny ulice Gregorová a bytový dům Starochodovská. Sešli jsme se 3. září a to jsme projednávali na výboru ty změny územního plánu, které jsme projednávali teď tady na zastupitelstvu, čili to je vše. Tak, děkuji, pan předseda Horák, prosím. Finanční výbor se sešel jednou od minulého zastupitelstva 4. září a odkázal bych vás na zápis, který už je na webu, tak nebudu zdržovat. Děkuji. Úžasné, děkuji. Pan Štyle do diskuze. Já nebudu do diskuze, ale protože a poněvadž nevidím předsedu kontrolního výboru, který by měl teď hovořit, tak zkusím za něj promluvit. Kontrolní výbor přijal po dlouhé době jedno z prvních svých mála usnesení o tom, že je nespokojen s řešením zahrad Opatov, že od radnice nedostává materiály k svému jednání a že ty zahrady Opatov je prostě velký problém této rady. Jinak při jednání kontrolního výboru stále nebyla dořešena situace kolem údajného neproplacení tehdejším zástupcem starosty dotace dnes již neexistující. Já se, pane Štěle, omlouvám, ale vy jste mohl být předsedou kontrolního výboru, nechtěl jste být. A tady máme teďka zprávu předsedu. Pan Vašíček říkal, že je pověřen předsedou tuto zprávu přednést, tak já vám musím sebrat slovo a dát panu Vašíčkovi. Váš koaliční partner to rád určitě. No tak prosím, pan Vašíček, zprávu kontrolního výboru, děkuji. Dobré jítro, Bert Mašiček, jsem předseda kontrolního výboru, s pověřením předsedy kontrolního výboru Petra Součka přednáším zprávu. Kontrolní výbor hluboce diskutoval situace kolem zahrad Opatov. Nepřijali jsme usnesení, ale pověřili jsme předsedu kontrolního výboru Petra Součka, aby navrhl bod na zasedání zastupitelstva městské části Praha 11 na téma obsazenosti zahrad Opatov. Zastupitelstvo městské části Praha 11 na tomto zasedání neprojevilo vůli se touto záležitostí zabývat, tedy projevilo dejme tomu spokojenost tím, že není plná obsazenost objektu zahrady Opatov. Tudíž to je k hlavní zprávě. Další, co bych informoval, tak kontrolní výbor, i přesto, že se v něm potkávají opozice a koalice, tak funguje způsobem, řekl bych, slušným a funguje pracovním způsobem bez nějakých velkých urážek. Není to rozhodně to, co se děje na ostatních výborech, na výboru třeba pro územní rozvoj a životní prostředí. Ten přístup vzájemně kolegů k sobě je daleko bych řekl, slušnější. Děkuji. Tak děkuji, pan Balík. Děkuji za slovo. S pověřením předsedkyně výboru byla otevřena v radnici. Jenom krátká informace. Výbor se sešel, věnoval se zejména v poslední době jednacímu řádu výboru zastupitelstva. Samozřejmě pak tam byla otázka otevřených dat a otázka webových stránek městské části. Děkuji. Ještě pan předseda Horák, co chce dodat? Já bych si jenom opravil, ten zápis bude pravděpodobně zítra na webu. Dobře, děkuji, v pořádku. Tak, všechno vyčerpáno, bod 35 uzavřen, bod 36 a 7 byly pevné body, 38 je bez projednání.